Čau, myslíte, Remeka, zde můj další videjka. Dneska se podíváme na první díl z naší nové série na Mafii 2. Já už jsem Mafii 2 sice projížděl, je to teda nějaký pátek zpátky, tyhle. Ale jde o to, že tenkrát můj komp stál za vědyš prdel a já jsem celkově byl rád, že to můžu natočit, ale ty videa byly v bylo to, celkově ta hra měla nejmenší detail a i tak to bylo zasekaný a zalagovaný a bylo to úplně na hovno. A já doufám, že když to teďka projedeme ještě jednou, takže se i tak najde někdo, koho to bude bavit, kdo se na to rád podívá v mém podání. A uděláme to zase tak, že bude jedna mise, jedno video, takže bude celkem 15 těch videí. A během Mafie 2 nebude soutěžit žádnou hru, necháme to jenom na Mafii 1. Jak projedeme Mafii 2, projedeme i veškerý DLCčka, takže jak Joeovi dobrodružství, tak Jimmyho zradu, tak Jimmyho vendetu. Všechno bude, ještě jsem přemýšlel, že bych zkusil nějaký další hry, ať už nejsme jenom u Stříleček. Mě napadla hra Don't Starve, pokud byste, jestli tu neznáte, mrkněte na to, je to survival hra. Mrkněte na to, pokud by vás Don't Starve zaujala, chtěli byste vidět opět v mém podání, spořit to palec nahoru a napište to do komentářů. Všechny cutscény budu nechávat, jsou tam zaplý titulky a žádná cutscéna nebude přeskočena, všechno tam bude celou dobu. Akorát mám problém s tím, že když jsem to začal poprvé, měl jsem problém s audiem ohledně songů s autorskýma právama a házela mi to furt strajky. Tudíž je hudba extrémně zeslabená nebo bude vyplá úplně. Takže v těch cutscénách bude většinou ticho, anebo tam dodám nějakou svou hudbu, která nemá copyright. Takže boys, vrhneme se na to, klikneme si na příběh. Ty, já mám strašně citlivou myš, ty vole. Dáme si novou hru, dáme si to na těžkou. Dáme si to vyloženě na těžko, ale mohli bychom. Minulý let jsme projížděli na střední, dáme si to na těžko, ať to máme aspoň trošičku zajímavé. Má tady cutscénu, uvidíme se až ve hře. Zatím čau. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou, nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. To prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky.
Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskými liniemi. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. No. Do prdele, to bych se taky necítil dvakrát bezpečně, kdybych měl, ty vole, u hlavy takovou takovou hezkou pistoli. Ty hajzle. Ty vole. To je čura. Tak, veme si tady pěkně samopal. A jdeme na to. Jdeme rozstřídat pár prdelí. Když se podíváte, tak tam ve skutečnosti žádný kulomet není. Ale jak to je detail. Já jsme Rap God. Kam se na takovýhle borca rabe, jaký po straně Eminem, ty vole. Jdeme sundat kulomet, odšroubujeme ho ze stojanu. Tak jo. Au. Já už jsem úplně zapomněl, jak se to ovládá, tyhle. Jedničkou granát. Já ho nemám, do prdele. Nadhoz, odpal kluc, tady máte baseballek a jo vlastně. Já myslím, že to jsou baseballky, oni to byly granáty. Já jsem ale na jední kokot. Svačina. Pečené prase pro všechny. Nebudu si brát pušku, když mám samopal, ty vole. No do prdele. Počkat, tady je pistoli. No vezmeme co hrdlo ráčí, máme neomezené kapsy. No a mám maximální ke zdi. Let's go. Kde je ten debil? Ježíš, to je kokot. Aby se ti něco nestalo, viď? Tarararara. Makaron. Hoši, svačina. Tak jo. Jinak já se pak mrknu, protože na těch stránkách... Jo, protože na těch stránkách... Jo, ta lepůjka je moc dobrá. Protože přece na těch stránkách, kde beru modifikace do Mafie jedničky, jsou modifikace i pro Mafii dvojku. Kurva. To je AIM, ty vole. Já mám jít první, já jsem posraný jak za ušima. Nasrad buzíci. Ticho šlápek a 12. rád. Říkal jsi něco, jo? Tuky tuk. No, tak asi budeme muset tury. Jdem na to. Jdeme. Co je, kluci, jak se vám to líbí? Víc střílej, míň kecej. To se, zjistil jsem, že se dá udělat, aby ho nezhodil dolů. Nějak se to dá udělat, jsem slyšel, ale jde to blbě. Já jsem slyšel, že to jde, a chtěl bych. Tady jeden musí být nějaký časopis. No tady není žádný časák. Sedni? Jak u toho mám asi sedět, ty debile? Uíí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 .
Bouchni! Juchu! Kdo pak dneska hraje? DJ MG42, my? Haha! Kdo ještě chce nálož? Hoši, můžete si přidat, dneska máme neomezeně! Vůbec si vzpomínám na ty léta na školních obědech, když jste ty vole vždycky, když byly buchty a chtěli jsme něco na přidání, chtěli jsme vždycky navíc buchtu, tak vždycky jsme museli dojít tu posranou polívku, která většinou byla odporná, chutnala jak uvařená podraž. Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Sacra. Kam zmizel? Ho sparato, pecciotti! Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Un offerto da fare! Ma è davvero Don Calò? Questo è finito! Cacetto! Un congè quando si amaretà come cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo. Sapete che potete affidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, glava siciliana. Ten grazie vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Ovšem tohle už mi nechceme. Tohle bude až další díl. Dámy a pánové, děkuji, že jste byli na první díl z naší Let's Play série na Mafii 2. Doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, určitě zadáte palec nahoru. Budu rád, když se mnou Mafii 2 budete sdílet s radostí, jako jí já dávám svou radost a lásku, protože Mafie 2 ještě stála za to. A nehledejte v těchto, nebo nehledejte, nevím, jestli jsem to říkal, každý by to řeknu ještě jednou. Mafii 2 nehledejte žádný kódy nebo žádný části kódu, protože nebudu dělat giveaway o hry jenom Mafie 1 a modifikací do Mafie 1. Uvidíme, jak to bude pokračovat. Já tady samozřejmě Mafii znám, Mafii 2 znám, takže vím, jak to celý dopadne, všechno tady tohle. Ale budu to projíždět, jak bych to hrál poprvé. Takže doufám, že budete koukat, doufám, že vás to bude trošku bavit. Já vám děkuji, že jste podívali a u nějakého dalšího videjka, ať už má Mafie 2 nebo Mafie 1, smějte. Čauky.